Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu si ukážeme hru Liška počítá, kterou na český trh přináší vydavatelství Mindog. Jedná se o štychovou dvojkovku, kde budou hráči mezi sebou soupeřit. Zároveň s touto hrou Mindog vydal i Lišku počítou Duet, což je také dvojkovka, také štychová, ale kooperativní. No ale tu si ukážeme zase někdy jindy a dneska omrkneme Lišku počítou. Jak jsem říkal, hra je určená pro dva hráče s doporučeným věkem 10+ a jedna herní partie by nám měla zabrat zhruba půl hodinky. Jedná se o hru. V této hře se budou hráči snažit získat víc štychů než jejich protivníci, ale zároveň nesmíte být příliš moc chamtiví a nevyhrát štychů moc, protože s takovou byste se vítězství dočkat nemuseli. Což odkazuje na poučení z pohádky, kdy celá hra je pohádkově laděná a na kartách budou pohádkové postavy. Tak se nemrknout na to, co všechno teda najdeme v téhle krabičce. První, co tu na nás čeká, tak jsou pravidla. Ty mají formát brožurky s nějakými 10 stranami. Pravidla jsou krátká, jednoduchá, mají zde pohádkové úryvky pro dostání se do děje, tady dokonce jedna celá stránka je z kousky pohádky. No a pokud si budete chtít užít celou tuhle pohádku, tak byste měli navštívit web vydavatele Mindog a tam si můžete celou průvodní pohádku stáhnout, přečíst, vytisknout, jak budete chtít. Takže celá hra je spojená tady tou třístránkovou pohádkou, kdy v samotných pravidlech najdete jen nějaké úryvky z této pohádky. No a jdeme dál. Máme tu platíčko s bodovacími žetony, které, jak vidíte, jsou krásně vyloupatelné. Sami už nám některé vyskákaly. No a máme tu bodové žetony o hodnotě 6, 1 a 3. Ty budeme získávat většinou na konci kola, právě za to, kolik jsme v daném kole vyhráli štychů. Na což máme v pravidlech tabulku a budeme mít i přehledové karty, které nám to budou říkat. No a počítejte s tím, že pokud budete opravdu chamtiví a vyhrajete skoro všechny štychy, nebo až všechny, tak v daném kole body nezískáte, ale získá je váš soupeř. No a jdeme už tady na balíček karet, kterých by tu mělo být celkem 35, z toho dvě přehledové. Takže tady vidíme skórovací tabulku pro daná kola, kolik vyhrajeme štychů, kolik za to získáme bodů. No a přehled efektů jednotlivých postav, které můžeme ve hře najít. Tím, že v podstatě vidíme, že každé liché číslo, každá lichá karta bude mít právě nějaký speciální efekt, který se vyhodnocuje v průběhu štychu. No a jdeme na hrací karty, kterých tu máme 33. Jsou ve třech barvách. Máme tu zvonky, které jsou oranžové, klíče, které jsou modré a měsíce fialové. V každé barvě pak najdeme čísla 1 až 11, kdy lichá čísla jsou tedy jednotlivé postavy z pohádky, mají svůj speciální efekt. No a sudá čísla jsou jen čistě čísla. No a v každém štychu závisí standardně, jak už to u štychových her bývá, na tom, kdo vyloží silnější kartu a tudíž štych vyhraje. S tím, že tu budeme mít klasický barvu štychu, což je karta, která byla vynešená jako první začínajícím hráčem a je potřeba ji dodržet, pokud máte tu možnost. Pokud nemáte kartu v barvě štychu, můžete pak zahrát jakoukoliv jinou. Nicméně štych v základu vyhrává
karta, která dodržela barvu štychu. Zároveň tu budeme mít i trumfy, což pro každé kolo jedno rozdání karet bude určeno jednou ze zbylých karet, takže vlastně třetina karet, jedna celá barva bude trumfová, která zvládne i barvou přemoct i onu barvu štychu. No a speciální schopnosti jednotlivých lichých karet se právě vyhodnocují v okamžiku vyložení. Můžou ovlivnit také právě, kdo štych vyhraje, případně jestli nedostanete třeba nějaké body rovnou při vyhrání štychu a kdo ví, co ještě. Tak, tady se můžeme mrknout ještě ze zadní strany na karty. No a už nám tu zbývá jen prohlédnout si krabičku. No a to je pro tentokrát vše. Touto pohádkovou, štychovou, dvojkovou hrou Liška počítá. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!